Vítám vás tady všechny zpět znovu u CSK a dnešní video bude fakt dost nabitý novejma informacema, kromě tý hlavní náplně, což budou dva kontrakty. Pro ně bych chtěl říct, že jestli uslyšíte nějaký zvuky v pozadí, ať už to je klepání, tekoucí voda, já nevím co všechno, tak se za to omlouvám, protože nám tady teďko předělávají topení tady kousek vedle mě a já tady prostě natáčím v takových bojových podmínkách, takže předem se omlouvám, když to třeba uslyšíte. A druhá věc je, že poprvé nahrávám na nový mikrofon. Pokud budete chtít se na ten mikrofon podívat, jaký je, není to žádný zázrak, ale myslím si, že funguje docela dobře. Dám vám do popisku videa na něj odkaz na obchod Alza, kde jsem ho kupoval. No a teď už k tomuhle videu. V dnešním videu si uděláme dva kontrakty, a to je ze šedivých skinů, což jsou tyhle, co tady mám, na světle modrý. A potom ze světle modrých na modrý. A takhle budeme postupně v dalších videích pokračovat, až si uděláme statrak červený, pokud na to budu mít prachy a chuť. Takže tohle teda bude první video, vždycky to bude jakoby po dvou to video. Teď máme tohle, to se mi bude delší dobu trvat, než nazbírám skiny na to další video, takže chvilku strpení prosím. No a v čem je tohle zajímavý je, že vlastně mám každý ten skin je z úplně jiný kolekce, takže vlastně nevím, co můžu dostat úplně cokoliv. Vlastně každý předmět, co tam hodím, mi přinese několik možností, co můžu dostat. Takže já to nebudu vůbec déle okecávat. Vždycky mám tam... OK, co to udělalo? Jo, aha. Vždycky mám tam napíšu, jako kolik mi to stálo, ten kontrakt, já to mám někde napsaný, ale teď si to z hlavy nepamatuju. No a tak zkrátka, pak se podíváme, jestli jsme udělali profit. 2000 years later. Omlouvám se za případný přerušení videa, vůbec nevím, co jsem dokecal naposled, protože už asi po šestý jsem to musel přerušit kvůli tomu, že mi tady furt někdo leze a furt jsou tady nějaký rány, takže mi to fakt úplně mrdá. Já se pokusím to nějak zrychlit, prostě tady máme 10 kolekcí, jsou to Minimal Wear a Factory New Skinny. Cenu vám tady samozřejmě teď napíšu a jdeme na to, uvidíme, co dostaneme. Já doufám, že na rozdíl od posledního videa, od posledních kontraktů budu mít štěstí a něco se mi povede, nebudeme to zdržovat, už moc kecám a není to nikdy dobrý, když moc kecám. Za prvý se to nedá poslouchat a za druhý to má špatný vliv na naše štěstí. Takže co dostaneme, prosím pěkně, 5000 Pathfinder. OK, to je asi úplně to nejhorší, co jsem mohl dostat. Bez prdele, je to to nejhorší, co jsem mohl dostat. OK, tak pokračujeme druhým kontraktem, já jsem zase chvilku musel počkat kvůli klepání, bouchání, mlácení, štípání, kopání, štěkání, já nevím čemu všemu ještě. Máme tady teda světle modrý skiny a pokusíme si získat nějaký pěkný modrý a nejlíp, aby to byl ještě třeba profit. Má to docela dobrý floaty, i když myslím si, že jeden je field tested. Není? Dobře, není, všechno Minimal Wear Factory New. Bylo to už docela dražší, tady vám to někde se napíšu. No tak doufám, že teďko fakt budu mít už štěstí, protože nějaký ten profit fakt potřebuju kvůli dalším budoucím videím, který chci dělat, co se kontraktu týče, tak abych ten skin, co dostanu, třeba mohl prodat za nějakou pěknou cenu a mohl jsem s tou udělat třeba další kontrakt. A nebo aby to byl nějaký pěkný drahej play skin, to by bylo úplně super, takže já už nebudu okecávat a jdeme na to, 3, 2, 1, uzavřít kontrakt, tak. Traveler, Urban Rubble, Winter Forest, Gunsmoke, Nuclear Waste, Palm, Crimson Kimono, Palm, Gator Mesh, Hades a Auk Adonized Navy. Myslím si, že tohle není tak špatný, má to pěkný float 0,005. Takže jdem se podívat na to, jak to vypadá s profitem. OK, no, tak ani v jednom případě jsme profit neudělali. Každopádně tohle je celkem dobrý skin. Ale já se obávám, že ho stejně budu nucený prodat, protože musím mít nějakou základnu, že jo, pro ty další kontrakty. Tak já doufám, že se vám takovýhle nápad, který jsem dostal vlastně od vás. Spousta z vás jste mi psal super nápady na další kontrakty, na další videa. Pod to video, kde dělám giveaway, to, jak se to jmenuje zase ta série. No, Easy Profit, jo, jsem si vzpomněl. Takže tohle jsem zkusil vlastně díky vám, že jsem dal takhle 10 šedivých random z random kolekcí, prostě každá jiná kolekce,
to samý na modrý a takhle budu postupovat dál, prostě vždycky tam dám jeden skin z jiný kolekce, takhle všech 10. No a to je asi tak všechno. Štěstí bohužel nějak jako zatím hledám. Nevím, co se děje, že mám teďko takovou smůlu, ale bohužel to se nedá nic dělat. Teď koukám, že jsem vám nechtěně ukázal, co tady mám všechno za skiny. Protože to jsem si chtěl nechat až na nějaký video, kde vám to zase všechno představím, ukážu, uděláme si nějaký showcase. Bohužel už jsem vám to ukázal teďko, ale tak neukážu vám to jakoby přímo, takhle jenom vidíte náhled a můžete si jenom tak představovat, jak krásně a úžasně dokonale to vypadá. Takže já vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali, mějte se hezky a čus. Fuck this shit, I'm out.